Sobotou 2. října se v Milesku konala dětská diecézní pouť. Sjelo se na ní více než 600 dětí z celé českobudějovické diecéze. Pouť začala dopoledne v Domě kultury. Zástupce mileských hostitelů byl člen premonstrátského řádu pater Gereon Biňovec. Hosty přivítal také místostarosta Humpál. Ad honorem Jezu. Ke cti, ke chvále Ježíšovi. A tak se můžeme zdravit vždycky, že jo? Tak teď všichni. Ahoj! Tak vás tady vítám všichni. V Milevsku, možná, že jste tady poprvé, možná, že jste si říkali, kam to vlastně jedeme dneska. No kam jste přijeli? Ano, a na co? Na pouť. Jsme na pouti. Byl bych rád, kdyby se vám tady moc líbilo a někdy v Milevsku zase nashledanou. Děkuji. Po skončení kulturního programu se děti rozdělily do několika skupin. Jedna například navštívila chov koních na Chyšecku, kde se děti také na nich projeli. Další se věnovala vodnímu živlu, kde se seznámila s živočichy sladkovodními i mořskými, také různými minerály a horninami. Teď nevím, jestli to není totéž. O své práci hovořili potápěči, kteří předvedli své vybavení v praxi. Třeba v Karibském moři. A to nafukuješ to v letě. A tam je zadek. Tamhle. Mávej tomu, mávej tomu! Aplaus, aplaus! Jako ukázka sadobru. No. Jiná skupina zase sázela stromky. Všechna témata byla zaměřena ke vztahu Bůh, člověk, příroda a jejich vzájemnému propojení a chápání tvoření jako daru. Odpoledne vyvrcholilo setkání bohoslužbou, kterou celebroval biskup českobudějovické diecéze Antonín Liška. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Celodenní program zakončil vzlet horkozdušného balónu s vybranou posádkou. Celou pouť natáčela Česká televize, která záznam uvede v neděli 24. října odpoledne v pořadu Cesty víry.